startujeme bych se rešiu na očku, já jsem se na tebe tak hrozně těšila, koťáku. Já taky mám pocit, že dneska budu lehce rozjívený, takže upozornění do režie, budu dneska pobíhat. To znamená většinou hrozný věci, že se budou dít a budou se dít taky super věci, protože máme samozřejmě spoustu soutěží. Vy pište, volejte už teď, protože všechno to info je tady dole a tím nemyslím koťákovo stehna, ale nějaký informace asi z čísly, že jo? Dneska budeme mít i super hosta. Bude to Vojta Drahokoupil, člen New Element, zároveň hrával se Sebastiánem, no a všechny tyhle ty, jako řekněme, pandořiny skřínky my dneska otevřeme a řekneme vám, jak to s Vojtou bude v následujících týdnech, měsících a rok, letech. Začneme už za chvíli vás hned obdarovávat, protože pro vás máme hned na startu voucher od Babology. Samozřejmě dneska zase budeme mít tady očko tý naše, ale on víte... On je tady vedle tebe. Už je tady, jo, ale že ho budeme pít, se myslela, víš. Okay. A samozřejmě už teď můžeš volat právě o voucher od Babology. A jinak my si dáme hned SMSku na začátek. Ahoj, prosím o zahrání Cheap Thrills, oci, díky moc, Monča. Startuje Mixer Show. Vždycky jsem chtěl být bubeník. No a dí, seš teď vlastně, no, vlastně Babology bubeníče. Ještě mi chybí činel. Jo. Tak. Ach jo, že ty jsi to plánoval zase dlouho. Plánoval jsem to velice dlouho, od rána jsem se těšil, jak ti bouchnu brčkem do hlavy. Přátelé, jak jistě dobře víte, očko má svůj vlastní drink, je to tahleta specialita, je bez azobarviv. Zároveň jsme to vlastně vymýšleli tak, aby vás to při tom létě, kdy je fakt vedro, dusno a nikomu se nic nechce dělat, ani takový ty hezký věci se nechtějí dělat, když je dusno, tak tohle je takový nakopávač, ve kterém máte višeň, limetku, guarana, a jasminový čaj, zelený čaj. Mm. Ten jsem teda vymýšlela já, takže ti odpouštím, že jsi to trošku vyskazil. Ty jsi vymyslela zelený čaj. Ano, já jsem to vůbec nevěděl. Jsem byla na Ceylonu, tam jsem ho vymyslela. Každopádně očko tý už teď můžete mít už teda nějaký ten den na všech pobočkách Babology. Já nevím, jestli jsi třeba zašel, mně to přišlo, já musím říct, že mi to přišlo jako hezký, chci zajít na svůj čaj. Na čaj naší jako televize. Já jsem se udělal selfiečko sám se sebou jako vlastně. Já jsem to taky udělala. Připadala jsem si trošku divně, ale to se musí. Každopádně vy jste měli zavolat, pokud jste chtěli voucher od Babology a pak taky takový ještě hezký dárečky, co nám Babology přinesli. No a my už teď někoho máme podle mě na drátě, halo? Ahoj, tady Lucka. Lucko, čau. Prosím tě, už jsi chutnala náš čaj, očko tý? Ne, ještě ne. No tak doufám, že ho ochutnáš, protože teď dostáváš od nás voucher, plus ještě takový hezký prezenty, takový hezký dárečky od Babology, tak si dáš ten náš, že jo, očko tý. Jo, určitě. Už tak fajn. Super, jaký jsi měla den, nám ještě řekni, byla jsi ve škole? Nebyla jsem ve škole, už chodím do práce. Aha. A jelikož jsem na nemocenský, tak v práci nejsem. Tak to je takový docela ideální. Pokud ti není něco úplně vážného. Ještě nám teda řekni, chodíš do práce, ale vemej si určitě dovolenou. Kam pojedeš? Ještě nevím. Tak necháme ti na rozmyšlenou a ještě nám řekni, co ti necháme zahrát. Necháme slzu. No tak jo, slzička musí být v každém mixer show. Počkej, vymáčknu. Tak se měj hezky, gratulujeme. Pojďme to radši pustit, abych nevymáčknil co jiného. Děkuji, mějte se. Čau. Ahoj. A čeho, očko tý.